Ahoj, vítám vás u novýho rozkecáná, klasický vás zdraví úderná dvojka Velko a Práža, ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. Tak na nahyrov, prejdeme klasicky Manchester United, tam se opět dělali věci, pozrieme se na zápas City-Chelsea a máme tu ještě potom nějaké další, možná trošku menší věci, co se týkají zmeny manažerov, prípadné a tak dále. celkom tam toho bude dost, máte... Máte sa určitě na čo těšit, určite to bude nějaká další, hodinka v tej hero časti, plus zajtra teda ideme streamovať manažéra, do toho budeme pozerať vlastně Ligu majstrov, streda Liga majstrov, mm. čiže opět tam bude toho kopec, kopec tento, tento týden. Yes. A co probíráme na YouTube dneska? No a na YouTube ta největší téma, ale teraz otázka, ja to mám jako hlavnú nosnú tému, Kylian Bape. <laughs> tak to je asi, asi jasné. A Luky, uh -huh. začal by som asi takovou prvou otázkou, že je to je to v to prostě viackrát potvrdil, že prostě no. definitivně konec, oznámil to všetkým. Uh -huh. Veríš tomu už konečně teraz, alebo to stále berieš s rezervou? Uh, jo, počítam s tím, že přestoupí určitě. Dobře, tak to je, to je dobrý start na tento podcast, <laughs> že, že už tomu veríš, že se to uděje. Uh, Protože. Lebo věda fanoušek je právě takých, že mm -hmm. no až kým ho neuvidím s dresom, zase ďalší rok ďalším bape, aj tak ostane, že stále tomu neveria. Okay. Proč právě teraz tomu veriť a tak tohle se nikdy nestalo, že jo? On nikdy neřekl, že půjde do reálu. Nikdy neřekl, ani Fabricio nikdy nezdílel, Mbappé skončí v reálu. Vždycky to bylo, pokud někde skončí, tak v Realu Madrid. Mm -hmm. Ale on vždycky říkal: uh, Rozhodnu se na konci sezóny. To, že to všem připadalo jako planý řeči, to je jedna věc, ale fakt byl takový, že on to řekl. On řekl: Rozhodnu se na konci sezóny a, a že dá vědět. A všichni mm -hmm. počítali s tím, že prostě, no jasný, tak půjde do Real Madrid. Že tohle, když nějaký hráč řekne, tak to automaticky znamená to, že přestoupuje. Většinou, yes. Jako z 99%. Mm -hmm. Ale to, že to u Mbappého znamenalo to, co řekl, tak jako to není, ale jako nikdy jsem neviděl jako here we go na Mbappého, takže já to teď beru jako, že reálně přestupí a jako já s tím naprosto počítám. Uh -huh, uh -huh. Abych si teda vysvětlil tu situaci, tak téma Mbappé a Real Madrid, vím, že někoho může teda unavovat. Minulý rok to byla téma hlavně teda zo strany PSG, který ho chceli predať. To se řešilo asi tři týždně. Dokonce byl vyradený z turné, protože nechcel podpísať vlastně alebo aktivovat tu klauzulu, ktorú mohl on na to predloženie kontraktu do roku 2025. Pred tým rokom to bola vlastne téma skrz končací kontrakt. Tam sa vlastne rozhodoval medzi PSG a Real Madrid. nakonec teda kývol na tu šialenú a nezmyselnú ponuku PSG. O tej ešte sa určite dneska budeme baviť. No a ešte pred tým rok to bola taktiež téma. To už sme vlastne v roku 2021, kdy vlastne Real ponúkal peniaze Bape chcel přestoupit, sám to potvrdil, ale Peje, že to neprijalo. Takže mm. toto už je vlastně čtvrté leto, alebo čtvrté nějaké prestupové období, blížící se kedy sa se vlastně Bape a Real Madrid opět rieši. Takže mm. já ja chápem, že už jste asi jako vyčerpaný, že už to, vás to asi nebaví počúvať, ale teda všetko nasvedčuje tomu, že skutočně je už asi vy, vybavené prostě, no. Jako... Jo, Já s tím taky počítám. No, prostě Mbappé Real Madrid, Easy, žádný jiný klub do toho ani nevstupuje. Ani si nedovedu představit, jaký klub to by asi. Ani si fakt nedovedu představit, kdo by do toho závodu musel vstoupit. To by musel být Manchester City, který do toho vstoupí. A i tak si myslím, že by skončil v reálu. Že zbytečně se do toho žádný klub nepouští, protože všichni očekávají, že skončí v reálu. Mm -hmm. My myslím, se... myslím si, že určitě proběhly nějaké konverzace ze strany několika klubů, kde se minimálně zeptali agenta ale myslím si, že to bylo jako dost jasný, že prostě Mbappé chce do Reálu a že tam není ani moc o čem, takže to maximálně, kdyby se nedohodli s Reálem, tak potom si myslím, že by začal kolotoč toho, že by se o něj zajímali úplně všichni. Víš, by to skončilo, takže se hele nedomluvili se na smlouvě s Reálem, což je velmi malá pravděpodobnost, ale kdyby se to stalo, že nedomluvili se, uh, a teďka Mbappé půjde někam jinam. Tak si myslím, že úplně každý klub v Evropě by se minimálně zeptal na ty podmínky a každý by o něm měl zájem, ale ale realita je taková, že se to pravděpodobně nestane a uvidíme Bapeho v reálu. No. Mně se velmi páčí vyjadrení Mikela Artetu, parafrázujem tu jeho myšlenku, ale povedal, že když se mějí prostě jakože v jedné větě s tými velkoklubmi, tak se o takých hráčů jako že prostě Mbappé musíme tam. že ale potom nejako dodal, vrajím iba parafrazujem niečo štýle, že všetci vieme kam půjde, alebo nie, nie niečo na ten zmysel, že prostě je mm -hmm. také verejné tajomstvo, že vlastne Kambape Bape kam smeruje. My jsme v minulom podcaste rozoberali, že čo by musela urobiť Barcelona, aby ho získali, že prostě ty platové podmienky a tak. A k tomu ještě možno taktiež dneska zavrtame. Každopádne, čo teda vieme, Bape už oznámil svoje rozhodnutie teda Kylafimu oznámil ho údajně už i svojím spoluhráčem, definitivně teda má končit v PSG, uvidíme teda s jakými nakonec úspechmi tam skončí. Luky nemyslí si, že opět teda podľahne nějakému tlaku, aby jsme nějako z úvodu vyvrátili všetky, alebo se snažili možno vyvrátit všechny ty pochybnosti všetkých fanoušiků, protože Bape už byla téma, vedakrát, mm, a nakonec mm. teda před těmi dvomi rokmi to skončilo, takže volal mu prezident, máme tu Olympiádu. No jasně, mu... ale. ale, ale, ale za 15 mě to bolo... milionů mu dali v čistom. Já to, já to naprosto chápu, ale za mě to byla prostě úplně jiná situace. Tehdy se rozhodoval, jestli prodlouží nebo ne. On se rozhodoval, on říkal: Rozhodu se mezi Paříží, dejte mi dva týdny na rozmyšlenou. S tím jenom všichni ostatní očekávali, že prostě půjde do realu a nikdo nebral jeho slova vážně realita byla taková, že on sám řekl, rozhoduju se. Rozhoduju se, jestli podepíšu nebo ne. A rozhodl se podepsat. Na tom jako není reálně nic špatného, jenom prostě samozřejmě fanoušci Reálu byli ublížený, protože se jich dotklo, že... Nepodpísal. Prostě všichni, no, že nepodpísal, prostě, že, že, je odmítl. A, a byly samozřejmě ty keci toho, že hm, už nikdy nechcem, proběhly dva roky a všichni jsou z něho hotoví. A ty, kteří z něho nejsou hotoví teď, tak budou v první den podepsání smlouvy. No, jasné. Takže takže, takže tak. A, a za mě jako tohle je úplně jiná situace, protože teď Mbappé jakoby neřekl to úplně oficiálně, ale jakoby z těch neoficiálních zdrojů, respektive od Fabrice a tak víme, že už se rozloučil i v klubu, řekl to prezidentovi, tohle se nikdy předtím nestalo. On nikdy předtím neřekl, jakoby, že končí, nikdy předtím se neloučil a nikdy předtím neřekl, že určitě odejde. Řekl, že zvažuje odchod. Mm -hmm. Neřekl nikdy, že odejde zvažovat mm -hmm. odchod a, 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 říct, že končím, jsou prostě dvě jako diametrálně odlišné věci. Já ja, len či si nemyslím, že... že tam ještě může přijít nějaká mm. taká ta další hra toho P, protože máme tu takovou tu vymyslenou kauzu, které se chytili všetci fanoušikovia a Reálu vtedy, keď ich ma- vlastně v úvozovkách ublížil mm. a riešilo se právě to, že športový reagiteľ Mbappé v PSG, vieš, aký, dostal peniaze, no, jaký je jo, jo. zapredaný a, a všetky tie veci, ktoré tam o ňom rozprávali. Uh, či se nemyslíš, že teraz v těch je taková to nějaká hra zo strany PSG, že mu ponuknu ještě víc nezmyselnejšie peniaze alebo něco, že prostě dajú mu něco ne? Já, já si myslím, že tahle situace může nastat jedině v momentě, kdyby se vysloveně neho, nedohodl na smlouvě s Reálem. Že mm -hmm. by se vysloveně nedohodl, že by prostě oba odstoupili od jednání s tím srvem, že hele, ty chceš tolik, my ti to nejsme schopní nabídnout. A to je jediná situace, kdyby se prostě nedohodli na smlouvě. Ale myslím si, že Mbappé je nastavený na tom, že chce do Reálu. Teď je otázka, jestli se dohodnou na platu a, a na všech věcech jakoby okolo Marketingový práva a tak dále. Těch věcí tam hrozně moc. Je otázka, jestli se na tomhle dohodnou. Ale jestli jo, tak je podle mě hotovo. A jediná situace, kdyby mohl zůstat v Paříži nebo zamířit někam jinam, tak je podle mě to, že by se s Reálem nedohodl na té smlouvě. Ale nemyslím si, že bude jednat s kýmkoliv jiným, včetně Paříže, Dokud se bude řešit smlouva s Reálem. To by fakt muselo být takový, že prostě příklad: Chci plat 800, nabízíme ti 500 a nejdeme veš. A, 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 a víš, a on by řekl: Hele, pojďme aspoň na 600. A oni ne 500. A víš, a v tenhle moment by Mbappé se taky šprájcl, Co samozřejmě může stát, ale podle mě oba dva chtějí sami sebe navzájem. Mm -hmm. Prostě Reál chce Mbappého, Mbappé chce do Reálu. A podle mě. Tohle celé to vyjednávání hrozně zjednoduší a překvapilo by mě hodně, kdyby šel kamkoliv jinam. No nakonec. Myslíš, že lituje svoje se. původné rozhodnutí? Zostať v PŽ? Mm. Alebo měl by to lítovat, aby to bylo takto povedané? Od či, čeho lituje, to my nevíme, ale mal by to lítovat, že tam ostal? S, takhle. Z pohledu PR jednoznačně ano. To Měl by mnohonásobně lepší PR, byl by mnohonásobně líp vnímaný, kdyby tehdy šel do reálu, protože se spustila jako neuvěřitelná kampaň toho, že Mbappé mu jde jenom o prachy a tak dále, bla bla bla. A, ale na druhou stranu prostě víš co? Odchází jako. On, mám pocit, že se narodil přímo v Paříži, pokud se nepletu. On sice hrál za Monako, ale mám pocit, že se narodil v Paříži. A i kdyby ne, tak minimálně to určitě je francouz, takže Paříž určitě je pro ně jako obrovský klub. A odchází teďka jako nejlepší střelec z historie celý Paříže. Což podle mě taky jako něco znamená. Víš, jako jsi nejlepší střelec z historie toho je klubu překonal Ibrahimovič i Kaványho. Takže tady z toho pohledu mu nemá co chybět, získal nějaký další tituly, samozřejmě ve Francii nejsou, nejsou, jako nějak klíčový, jako nic moc to neznamená, v týhle mistru samozřejmě neuspěl, Real tu ligu mistrů vyhrál, takže asi by spíš má čeho litovat, než nemá. Takhle si to řeknu. Myslím si, že zpětně, kdyby se rozhodoval, tak jde do Realu. To si mm -hmm. myslím, že jo. Mm -hmm. Ale na druhou stranu, jako možná pro někoho to není podstatný, ale za mě je jako minimálně hezký být nejlepší střelec z historie toho celého klubu. A nezabudeme na další vec, že vlastne ten rok, kedy sa rozhodoval, to bol stále ten rok, kedy bol ještě v týmu vlastne Messi a Neymar. A vieme, že chceli prostě urobiť ten ten útok na tu ligu majstrov. Tože to skončilo v finále. dvakrát po sebe, je už vec druhá. Ale proste minulý rok to chceli urobiť tu ligu majstrov. Nevyšlo, ale myslím, že toto mohlo zoradiť nejakú louže, však pozriť, čo tu máme okolo seba. A je tu uh -huh. hype, plus do toho samozřejmě ty prezidenti, neuvěřitelný plat. Jinak až s tím plátom, že často bylo prezentované, že vlastně ponuka Realu Madrid je rovnaká, jako ponuka uh, uh -huh. PSG. Teraz vychádzajú zprávy, že táto ponuka bude nižšia, ale uh -huh. ani zďaleka sa nehovorilo o tom, vidíte ten, uh, ten rozstyl informací, že by vlastně před tými dvomi rokmi Real ponúkal 75 milionů v čistom BAPEMu, které má údajně uh -huh. BAPE teraz. Takže mm -hmm. ak niečo rozhodlo pred dvomi rokmi, tak to aj boli určite teda peniaze, lebo podľa tých informácií, které teda vychádzajú například na The Athletic, tak Bape mm -hmm. má 75 v čistom. Mm -hmm. No, a teraz prechádzame právě k tej ponuke. Uh, ty, tí čo čítate Athletic alebo nejaké serióznejšie zdroje, alebo náš Discord, tak tiež považujem za serióznější zdroj, tak viete, že téma Bape je už vlastne témou někdy od januára ono to tak ešte nebolo jako verejne riešené, ale písali právě do atlety, ktorí tam majú nejakých údajne insiderov, o nejakých deadline hovorili o tom, že An či Ancelotti, že Perez chce Mbappého, že jsou v kontakte a tak ďalej. Ale už od januára vlastne rozpráva o tom, že Mbappé má mať teda, alebo že ta ponuka Realu Madrid pro Mbappého je výrazně nižšia, ako bola před dvomi rokmi. A právě oni tam vyťali tu informáciu 75 v čistom, a údajně uh -huh. teraz má mať nejakých, poviem to, do 30 s tým nejakým 100 milionovým bonusom dajme tomu. Uh -huh. Čiže teraz otázka, že ak bolom Mbappé pred dvomi rokmi zapredanec športový riaditeľ s, s platom, ktorý zrejme bol vynikající, tak uh -huh. ako budú fanoušikové Realu Madrid vnímať toto gesto, že Mbappé půjde v Úvodzovkách s platom na tretinu? Tak to je akože celkom pekné gesto, ne? No jasne, že jo, jasne, že jo. Ako keď doteraz vždycky to bolo také, že bápe športový reagiteľ, aký mal plat, všetky ty bonusy mm. tam urazený fanuškové realu vypisovali, už ho nikdy nechceli, že je žoldnier čo všetko. A teraz reálne vyplávajú mm. informácie, že on reálne v tom reále bude zarábať prostě na tomu 550 tisíc. Kdežto mm. v, v PSG mal tak milion 200 možno v čistom. <laughs> tam to byť mať v hrubom. Tak teda s čo? Už vlastně mám Kiliana radím, že si snížil plat, alebo jako? <laughs> e, jako dobrá otázka, no. Jakože samozřejmě pro, pro realitu samozřejmě obrovský gesto jako Mbappého, protože si snížuje ten plat jako extrémně. Otázka na kolik si ho sníží, ale ať ta částka bude jakákoliv, to bude extrémní snížení platu, jakože brutální. Takže to samozřejmě můžeme maximálně jako chválit z jeho strany. To mm. jako není moc, jakože, samozřejmě každý fanoušek Realu za to musí být extrémně vděčný, že jo? No jasné, no Jinak jako... uh, tento nám píše Gio do četu, že vraj to má v hrubom. Já, ja, ja mám informaci skutečně asi trikat overenu, že to vlastně všade písali, že je to vlastně neto salary. Tých 75? Nevím. Každopádně jsou tam ještě nějaké bonusy, a ty bonusy teda se mají vyšplhat ročně na 60 milionů, čiže Bapeho plat je 132 milionů. Uh, jo, já, já, si myslím, že ty bonusy budou obrovský i v reálu. To, toho se jako nebojeme. Já si myslím, že on může mít nižší základ, ale že ty bonusy budou neuvěřitelný. Takže on v momentě, kdy bude sypat góly, jak má, tak uh, si přijde, no, jasné. že ty peníze nebudou zas až tak rozdílný. Si myslím, že se klidně na kilo může jako dostat. Uh -huh. S jako. Každopádně, či je to v hrubom, alebo v čistom, stále je to znížení platu, teda když se bavíme, že má 75 v rubom, budeme se teda jadit žijom, tak stále si ten plat zniží o dvě tretiny. To je zásadné. Ak to je teda 75 v čistom, tak si ten plat zniží o x, o prostě bude zarábať šestinu. Uh -huh, uh -huh. To, je, to je jako neuvěřitelný. Takže jsem vědavý, že jako budou fanouškovi Realu komentovat tento tento krok. Ale nie by a Realu, abychom tak nevyzněli, že příliš na nich útočím a uh, keď si vede, že Real Madrid milujem a zbožňujem a neznášam jeho Barcelonu, tak uh, že ako toto bude vlastne sa v médiách riešiť? Či toto vôbec bude téma? Keď dokázala být téma to, že koľko BAPE bude zarábať v PSG, tak či toto hmm. bude téma, o si znížil plat? Alebo že za koľko bude ochotný hrať? Protože reálně BAPE bude zarábať menej ako Franky Jong. To jsme tu v minulom podcaste rozoberali. To je prostě fakt. To je neuvěřitelný, to je neuvěřitelný no, Jakože... To je crazy. Celkom, celkom to je celkom, celkom gesto, Mbappého. To je masakr. No. A samozřejmě Franky dostává neuvěřitelnou částku, jako to je taky potřeba říct, ale na druhou stranu je to neuvěřitelný. No, no jasné. Je to neuvěřitelný. A samozřejmě jako Real může být maximálně vděčný, že, že Mbappé tohle chce udělat na druhou stranu. Prostě je to jeho dětský sen, vždycky tam jako chtěl hrát zároveň podle mě i pro jeho kariéru to dává naprostý smysl, že tam jde. Mbappé mm -hmm. a Real Madrid prostě patří k sobě. Souhlasím. Podle mě Souhlasím. Jinak nějaké bulvárné zprávy hovoří už o tom, že teda Mbappé ten kontrakt podpísal do roku 2029. Nějaké bu bulvární bulvárnější Twitterové zdroje hovoří o tom, že teda ten plátbok je na hranici těch 20 milionů, že máte tam mať 50 milionový podpisový bonus. Uh, Atletik a iné zdroje teda o nejakom vyššom bonuse, každopádně ten bonus bude vysoký a bude určite v hodnotě nějakého možno dvojnásobku, možno trojnásobku ročného platu, takže aj toto je nejaký zárobok, ktorý prostě musíme pripočítať im zde, ale celkovo ten Bape, asi vzhledem na to, aké je to obrovské meno, nebude pre Real Madrid až taká drahá položka. Samozrejme 50 miliónov, 100 miliónov bonusy, to sú to neuveriteľné sumy, ale keď si pozrieme na to, že koľko vlastne za neho dávali před dvoumi rokmi, plus plat a plus všechno, plus podpisový bonus a tak, tak zdá se, že teda ten Papa Perez tu zase urobil celkom uh, dobrý biznis. Samozřejmě mohl být možno o dva roky skôr, ale stále mm. BAPE má iba 25. No jasně. Jakože ze strany Realu, jestli se to dotáhne, tak to je fantastický přestup, extrémní posila za brutálně dobrý peníze. Že masakr dobrý Ako masakr takže... dobré peniaze. Když si povieš, že jako... bude mít 500 tisíc, keď to tak Kámo, vem, vem si, že on bude mít o... On bude mít okolo O 200 tisíc jenom víc než Koman? <laughs> Bo o, o 160 víc než Koman? Ale jako tedy 200 tisíc je velké i ale ne jako jo. Týžděně, ale... ako, chápem, chápem, jako že porovnávat no, tu no, ne, za jeden zase... zápas 3 plus no, 3 a Koman, to <laughs> za celý rok 3 plus 3, tak to je neuvěřitelný u letaj. Já jakože Koman vole, co, co dal za celou kariéru 30 gólů, Mbappé to dává tady za 3 čtvrtě roku víc, co? No jasné. V takovémto Vyže... ponímání je to neuvěřitelný no, rozdíl. Plání. Samozřejmě Koman bojovný jo, to můžu o tom jemu ani Elangovi nic neberem, ale, ale cením. jsme yes. tak už trošku naladěný na podkaz o Bárně Mnícho, který yes, budeme mít dneska yes. so Štěpánom. tak my už tak připravujeme také útočné frázy na nášho oblíbeného Štěpána, který bude hejtovat Saného a chválit Komana. Je to bojovník. Pojďme teda, na Real, Madrid, na to, čo to vlastně bude znamenat pre nich alebo čo by to mohlo pro nich znamenat, keďže to ještě nemáme teda oficiálně, aby to nebylo až tak uh, bráne, že už je to teda 100% done deal. Uh, Luke, Já ja jsem robil video na svůj kanál, v kterém jsem si tak nějak rozobral ten tým Realu Madrid, už s Kylianom Bapem, uh -huh. protože nějak s tím rátám. Uh -huh. A keď jsem se vlastně podíval na tu ofenzívu, alebo zálohu ještě k tomu, tak jsem zjistil, že Florentino Perez nám tu za nějaké 3 roky urobil Neuveriteľnú revoluci a skutečně přestával tak v tichosti celý Real Madrid, alebo skoro celý Real Madrid. Vinicius 23 uh -huh. rokov, Bape 25, <coughs> Endrick 17, v létě bude mít 18, přichází už toto leto. Rodrigo 23, do toho potom ještě Guler, velký, teda turecký talent, 18 rokov, je tam potom nějaký Brahim Díaz 24, ale aby sme išli k tým zajímavějším jménám, opět tak Kamavinga 21, Chuameny 24, Bellingham 20 čerstvých Valverde 25. Toto je vekové zloženie, teda ofenzívy a zálohy Realu Madrid. Vynechal som mená ako napríklad Choselu, Kroos tak ďalej, Modrič, ktorí teda asi už hmm. nebudú súčasťou, ale toto je reálně tým Realu Madrid pre budúcu sezónu. Útok a záloha. Tam fanoušek Barcelony. To <laughs> je v píči, to víš, že seš několik dalších let prostě druhý. No, tam som tiež chcel smerovať aj k tej Barcelonie. čo to znamená pre nich. Ale mm. <laughs> začneme tým Realom Madrid a tak čo vravíš na takú tu, by som povedal, prestavbu uh, ku jako Pereza? Lebo keď sa na toto pozrieme, ako, toto je prostě tým, čo si povieš, ako, však to, pravidelně to pravidelne to budú vyhrávať Ligy Majstrov. To, je, to je nezmysel, čo majú postavené. Ne, ten tým je jako neuvěřitelný, šo, a i ta obrana je prostě velmi dobrá. Samozřejmě přivedou jako nějaký krajní backy, který přijdou jako nový. Ale jako ta obrana je taky brutální, že když ty si vemeš, že prostě takový Militao je taky fantastický, jenom má utrhnutý mm. vazy. Kurto a jeden z nejlepších golmanů prostě na světě, pokud ne úplně nejlepší. Taky utrhnutý vazy, jo, ale, ale prostě se všichni vrátí na příští sezónu, že jo. No jasně. A kdo tam, a další hráči, jako by Rudiger nebo Alaba, prostě Rudiger je taky top hráč na svém postu, Alaba taky jako velmi kvalitní, prostě pravděpodobně ne do základu, ale velmi kvalitní jakoby hráč, takže ty prakticky jediný dvě slabiny máš na na krajích obrany. A to jsou a taky slabiny, že karvach si prostě právě, odohrá svůj standard. Hej, jako, no přesně, přesně, to je, nejlepší, je to jako slabina, ale... která je naprosto, dost, je to tak takhle, jsou to jediný posty, kde nemají nejlepší hráče na svém postu. <laughs> no právě. Že když tak vemeš, tak prostě, že fakt ty hrači, prostě Mbappé, je jeden z nejlepších na svém postu, Viny, je jeden z nejlepších na svém postu, Rodrigo, taky patří k těm lepším. Samozřejmě není top 5 na svém postu, ale patří k těm lepším. Jakoby. No jasné, že ve většině, většině týmu by prostě hrál základ, Rodrigo. No já ta, přesně tak, ve většině týmu by hrál základ. A když si vezmeš prostě tu zálohu, tak to je jednoznačně, nej, no jednoznačně, to je společně zase ty nejlepší záloha na světě. No jasné. To je jako... A to je stále mladá. A stále mladá. Přesně. Přesně si ty tam mají víš co Kevina, jenomže Kevinové je přes 30. Rodry mu bude za chvíli taky 30. A pak je s ním a Bernardo, který mu je taky 30. A to no je samozřejmě top záloha a za mě asi ta, ta záloha City jako je lepší, jo? Ale, ale oni mají fakt mladý hráče tam to je, jako, je to, ten tým je neuvěřitelný. Já říkám, tam jenom prostě chyběl ten Bape. Tam samozřejmě bez toho Bapeho. To není až také ta dobré. Ofenzi... ne. To, protože ta ofenzíva prostě stráda. A reálně ten obrovský rozdíl, jestli tam máš nebo nemáš Bapeho, protože jestli máš v útoku Chosela nebo Bapeho, tak to je extrémní rozdíl. Extrémní. Mm -hmm. Ale teď, když do toho přidáš Bapeho místo Chosela, tak prf, ten tým je jako úplně jinde. To je jako, co, víš, jak my, jak hrajeme hodně manažera, tak automaticky za Real prostě nemůže, to je City a Real nemůže hrát manažera, to absolutně nemá smysl. No víš, že Víš, kdybychom si se vybírali prostě týmy. když si dá jeden Real, druhý Barsu, tak ten druhý to, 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 prostě, ne, to prostě Takže víš, že to je tak mimo. K té La Liga Barce se ještě dostaneme. Ale čo vravíš na to nějaké vyváženě týmu? Protože Anceloty, ty věme nový kontrakt. Mm. Anceloty asi nepochybujeme, či s tím dokáže, alebo nedokáže pracovat. Je to no prostě manažer s autoritou, charizmatický, Trénoval velkých hráčů, tak ten by to mohl zvládnout. No. Podle mě jako je Ancelotti nejlepší možný manažer na tuhle skladbu. Zidan? Jasně, Zidan taky dobrý, ale, ale a, a vyhrál to samozřejmě Ranec, ale, ale OK, tady můžeme jako diskutovat, či Ancelotti nebo Zidan, mm. ale, ale já jsem furt tým Ancelotti, takže. Určite okay. budú niektorých zaujímať, že ako by sme to vyskadali v tom prípade, že teda Mbappé pojde do toho Reálu Madrid, protože ponúkajú sa i hneď vlastne dve možnosti. A jedno je vlastne mm. poslať v brutálnej forme. My to vravíme, už je február a on stále páli neuvěřitelně. Ok, teraz je zranený, ale stále páli. A dať ho vlastne o tú úroveň nižšie do zálohy a tým pádom ztratit už tie góly trošku, určite. Možná možno ten, ten hype alebo niečo a dát to prostě v trojici Vinicius, Bape, Rodrigo, čím vlastně uvolníš určite více priestoru aj pre toho Endrika, ktorý prichádza jako obrovský talent, aj pre Gulera mm. alebo Diaza. Ak by tam teda uh, Diaz dostal, hrá dobre mm. Diaz, tak musíme povedať, že nejaký ascensíl z neho možno bude nakoniec. Mm -hmm. Alebo ísť proste do štýlu, že však pozri, keď ten Bellingham hrá vynikajúco na té desiatke, mm. obetuješ toho Rodriga, tím pádom obetuješ aj minútaž pre Endrika a dáš to do diamantu. Tak který variant se tebe nějakou věcí páči, uh, že s Bellinghamem na desítky? Na, já naprosto počítám za 4-3-3. A není to škoda skrz toho Bellinghama? Či si prostě vyhrá teda jednu z datů a už to bude stačit? Já Lebo no, nevím, jako za mě 4-3-3, nebo jak píše Gio, tak ještě 4-2-3-1 potenciálně, ale 4-2-3-1 je stejně 4-3-3. Jako no. jako. To prostě bude 4-3-3 s tím, že Bellingham bude mít ofenzivnější úkoly. A ať už to nazveš 4-2-3-1 nebo 4-3-3, tak ty hráči budou stejný. To bude zá, záloha uh, Chuameni, Valverde a... Nebo Chuameni Kamavinga. Nebo, nebo, nebo Kamavinga, ale počítám, jako Valverde to tam podle mě bude. Podle mě to bude jakoby Valverde, Bellingham a potom pravděpodobně Chuameni. Mhm. Mm No ale dobře, 4 2 3 na to může teoreticky být, ale prostě ide o to, že a ten Bellingham se už nedostane do těch priestorů, ako se dostane teraz, prostě, keď tam bude no, ten pape. To je asi fakt. No, no a otázka, že či vlastně je to správne, lebo Bellingham, či se to někomu páči, lebo nepáči, aktuálně je za mňa, keby sme dávali za zlatou loptu, vidia zlaté lopty. Jako jednoznačně. Tu nie je o čom. Uhum. Uhum. A či to nie je akože škoda toho Bellinghama, je najlepšieho hráče na svete. prostě posled zadu. Len na úkor toho ako Mbappého, jako len toho v úvodzovkách ale chápeš. To Mbappé, kámo. Já vím, je to Mbappé, ale akože vidíš, čo robí ten Bellingham. Chápeš? Že... Jo, ale, kámo, um, Mbappé ti dá za... Prostě Bellingham se v životě nevyrovná Mbappému číselně, pokud se bavíme o přínosu gólovým. To teďka má prostě ale ty může mít oboch. Sezónu. Ale ty může mít obok. Takže ten Bapeho so, opět so, so, na pravé Ale, ale proč by? Proč by? Kámo? No, stačí to na právě krídlo v diamantě. Na to právě ho jako, jako samozřejmě můžeš hrát prostě v systému, že by tam hrál Viny Mbappé. Jako může se tak hrát, ale já, si já to neočekávám. Já si myslím, že, že Beli se prostě o trošku stáhne. A on prostě, proč by nemohl dávat ty z ze zálohy? Prostě Lampard taky hrál ve 4-3-3 a dával 16 gólů za rok. Tak mohl, ale, 20. ale si upřímně, jako, že už nebude až tak vícoko prostě nebude, no. Samozřejmě může dostat nejakú no, väčšiu voľnosť, nevrávim, že nie, ale prostě aj velkou porciu tých gólov my to vidíme prostě pri Haalandovi v City, že bez mm. Haalanda padal rovnaký počet gólov, ale ako na tam mm. přišel ten gólový hráč, tak zobral tie góly prostě tým hráčom, mm. City mm. dával rovnaký počet gólov, ale prostě to gro grobral Haaland. Tuto ja. môžeme asi očakávať, že to grozoberie Mbappe a že ten Bellingham prostě ja, ja, ja. už nebudeme mať také čísla. Predpoklad, samozrejme, je to iba. Jo, jak vlastně jo, jo, jako solasem. Něj z do toho diamantu. Se ti to nepozdává vůbec? Mm, podle mě nemůž, si nemůžeš dovolit mít na lavičce jak Endrika uh, tak Rodriga. Jeden z nich tam samozřejmě bude. Mm -hmm. No, jeden z nich tam ale bude. jeden z nich tam jako bude určitě, ale z ale uh, teoreticky jedině tak, že by prostě Endrik třeba někam šel na rok hostovat. Aby hrál pravidelně, ale nevíš, jak na tom bude. Víš, co třeba přijde a ten týpek bude brutální. Že ty nevíš, jak na tom to jenom prostě to tam nějak ťuká v Brazílii a reálně příští rok uvidíme, jak na tom bude. Tak jako může se samozřejmě stát varianta, že přijde a půjde někam hostovat na rok a v ten moment už by ten diamant dával Já si nevíc, tam že tam nebudeš hostovat. Pro mě Andrik přichází s takým hypem a s takými očekáváními, že oni se budou bát poslat hostovat. No, já taky neočekávám, že půjde hostovat, ale jenom jako hledám variantu, jak hrát ten diamant, protože určitě si ho nemůžeš nechat a nehrát ho. To, to právě, A to, to, právě tam jsem chtěl směrovat dále, že uh, ten diamant by teda vlastně jednoznačně teda určitě zabil jedného z dvojice, asi Guler, Guler a Endrik, alebo Guler Rodrigo, pro toho, jako, Těžko povede, hmm. jakoby ta forma Jo, Tak Někoho na Gulera za... jsem úplně za, jako za mě a Arda ani nebude mít pozici, kde bude hrát jako reálně. A no. Arda přišel kvůli tomu, že ho chtěla barsa reálně. Toto je právě ta další věc, že jako to vidíš vlastně z minutářů hráčů, Guler může zahrát teoreticky 10. Já s nepočítám, to, to bude prostě další, další Odegaard, prostě půjde do jiného top týmu a otázka je, jestli tam chytne nebo ne dobré. Já neočekávám, já, neočekávám třeba, že by Guler. Takhle, pokud se bude hrát 4-3-3, tak Guler prostě nemá pozici, že on je na křídlo pomale, on je prostě desítka. Ale, ale hrává tam, je to jeho priestor, tam to asencia možné zahrať, talent je to obrovský. Hmm. No a, Samozřejmě... a, zároveň, je to ještě, hele, zároveň je to ještě mladý kluk, píše tam dobře Lixar, že on prostě může zkusit zahrát pozici uprostřed hřiště. Ale já se spíš přikláním k, k tomu, že to prostě bude Odegaard. Uprostřed hřiště? Hovoríme o Bellinghamovi. A Bellingham hmm. je ten najofenzivnější. No jasně, no jasně. Guler asi Bellinghamovi konkurovat zatělně může. Hele, hele taky a, a zároveň Matěj píše jako dobrý point, že že Arda půjde na hostování pravděpodobně. Což by mi dávalo jako na prostý smysl, dávalo. protože ten jak musí hrát. A ty uvidíš, ty ho prostě pošleš na dva roky na hostování a on se z něho buď stane top top hráč, že zkrátka mu najdeš Kory ten hostování. Který vytlačí Rodriga, najme tomu. Nap například a nebo se z něho stane někdo, koho hezky zpeněžíš, ale tak jako tak máš vyhráno. Mm -hmm. Každopádně uh, dost se potom ještě vlastně hovorí o budoucnosti, my jsme to tak rozoberali na Discordě, že aká bude vlastně budoucnost jednak Rodriga s například Endrikom, protože Endrik může být útočník, ale může být právě krídlo, lebo to je to levák na mm -hmm. pravom krídle, mm tam nastupujeme v Brazílii, tak aká si myslíš, že bude jeho budoucnost, vlastně ten další, alebo aká bude jeho minutáž, Lebo ak teda budeme uvažovať o tom 4-3-3, dajme tomu, uh -huh. čo čomu veríme my asi najviac. A máš tam teda toho Viniciusa na ľávo, máš tam toho Mbappého, uh, napravo teda máš toho Rodriga, dajme tomu, uh, uh -huh. že to Gulerá teda dajme tomu, že odíde, príde tam ten Endrik. <coughs> to je vlastne 5 hráčov na 3 pozície, ale s tým, že vlastne, aká bude šance, že Vinicius bude striedať, že Mbappé bude striedať? A vlastně mm -hmm. Bellingham je i ten hráč, kterého vlastně můžeš vymenit, aby si urobil nějaký rozdíl v systéme, ale Bellingham tiež nevystředáš, lebo prostě Vinicius, bape Bellingham jsou traja z piatich najlepších futbalistů na světě. Takže vlastně tu máme jeden post, který v 90% bude nějako striedaný, a to bude Aha. post pravého krídelníka, kde ale máš Rodríga, v príprave ještě Gulera. A máš tam Google, a Ardu, Ardu, bych, Ardu bych rovnou vynechal. Arda prostě půjde hostovat. A ty, tam ty prostě Edrika, tam budeš. Edrik, Edrik Rodriga mm -hmm. a teoreticky víme stále bude manažerem Valverde? Uh, Ancelotti? Mm -hmm. A ten možže, je toho Valverdeho ještě tam. To... Ne, já to ne, absolutně nepoč nepočítám s Valverdem na křídle už. Momentě, kdy tam budeš mít takovýhle hráče, tam Nemyslíš prostě... si, že prostě je to ten typ hráč Valverde, že Ancelotti prostě bude vyhrávat 2-0 proti Barceloně a pošle Valverdeho na pravé křídlo? Ale dobře, na úkor dobře, právě dobře. Za Endrika hrať... Dobře, dobře, můžeme se bavit, že to udělá v pěti zápasech za celou sezónu. V těch velkých. Mm -hmm. Můžeme se o tomhle bavit. V těch velkých zápasech, kdy půjde o hodně OK, dovedu si představit, že vedeš 2-0 a radši tam dáš na pravý kříž do Val Valverdeho než Endrika. Tomu naprosto jako rozumím. To... Ale, ale jakoby určitě to nebude nic, co se bude dít pravidelně, to jako v žádném případě. To budou prostě velký zápasy absolutně minimálně. Každopádně, ako, ako, ako má rád za svou minutážu právě Endrik? Jako obrovský talent, ale ty vole buď si, musí superit z No. no, soupeří prostě s Rodrigem, že jo? Tak já, jako já počítám s tím, že první rok bude jako náhradník, že jo? Ale že prostě bude hrát pravidelně, že tam bude chodit prakticky každý zápas skoro. Mm -hmm. Lavičky. Jako já počítám, s Rodrigo. prakticky. No jasně, za mě soupeří Minutaž. jenom on versus Rodrigo. minutáž podle mě se zahraje ranec, protože tam prostě bude chodit každý zápas, že jo? Otázka potom záleží prostě podle formy. Samozřejmě v momentě, kdy za půl roku dá dva góly, tak bude hrát méně, než když jich dá 20. Mm -hmm. Víš, jakože to prostě záleží hodně podle formy. Podle mě dostane ten prostor, první půl rok jednoznačně. Otázka je, jak s tím prostorem naloží. Pokud s tím prostorem naloží, takže hraje výborně, tak klidně můžou hrát s Rodrigiem pade na pade. Mm -hmm. jo, a podle mě prostě bude záležet podle formy, podle výkonu, že že to, nebude, že to nebude prostě o tom, že hraje Rodrigo jasně v základu a Endrik nehraje vůbec, i když bude dávat víc gólu. Podle mě se klidně může stát, že ho Hendrik vytlačí a bude v základu, ale jako podle mě jediný, co bude rozhodovat, tak budou prostě výkony. Výkony a aktuální forma. Takže pokud Endrik samozřejmě přijde a bude předvádět výkony jako, jako viny, tak, je jasné, že bude hrát furt, čo? pokud bude mm. lepší jak Rodrigo. Takže já si myslím, že to jako záleží primárně na něm. Myslím, že ale jako mě obává Rahim... se o minutáž Hendrika. Tak jako neobávám se o jeho minutáž v momentě, kdy jeho výkony budou kvalitní. No, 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 k Přicháda, stejně, prichádaš do, do Realu Madrid, tak musíš očekávat konkurenci, právě, to je jasné. Právě, právě. Ale a, a stej, stejně jako ty minuty můžou být skvělé, no právě, stejně tak jako ty minuty můžou být skvělý, tak stejně tak tam může nastoupit a může být úplně jalový a bude prostě mladý, bude ztrácet míče, víš, a, a no, projeví jasné. se na něm všechny tyhle věci. A tak se úplně v pohodě může stát, že v lednu bude na hostování. Mm. Je to podle mě méně reálná varianta, ale podle mě se to taky jako může stát. A nebo první sezona bude v úzovkách taková ta seznamovací, že prostě bude hrát míň a, a, a bude se dělit ještě o minuty třeba s Diazem. Mm -hmm, ale, ale. ale já s tím jako nepočítám. Já spíš se klaním k variantě, že toho určitě odehraje víc než Diaz. Minut. To asi a já, ale musíme povedat, že Endrik přichází do dost náročnější situace, jako například taky Vinicius, když přicházel do Realu Madrid. No jedno jednoznačně, hey, tam ten, nikdo nebyl. Mal tam Benzemu, který byl vynikající, ale prostě to byl jeho konkurent, Inak nemal nikoho jako konkurenciu, mohl se krásně vyhrát, hmm. dostal priestor, a dostával priestor, aj keď možno to nebyl vtedy aspoň ten hráč toho levelu Realu Reálu Madrid, že on si to byl zaujímavý a tak, ale prostě tam to tedy behal prostě Ronaldo s Benzemem v útoku, dávali tam prostě góly no, a všetko a Vinicius tam maximálně triafal někde 10 metrů nad, uh, nad bránu hej, a no vypracoval měl... se v reále. Jo, teď první sezonu měl prostě komanovský čísla, že jo? Možná skrz asistenci ne, ale góly určitě. To bylo dost no podpríjemné. Jako ko, ko, komanovský góly, no. Takže Každopádně jako... Endrik přichází do konkurence je dost náročnej. No, extrém ta konkurence jako obrovská, že jo? A ten tým je reálně jako asi nejlepší, jako samozřejmě můžeme... Tam je to náročně, jako hráčsky je to za mě nejlepší tým na světě. Jako na, je... na papíři to vyzerá brutálně. Tak, na papíře je to určitě nejlepší tým na světě. Otázka, jak to bude fungovat, protože to City je prostě neuvěřitelně silný. Mm -hmm. Tam jsem právě Takže... chcel smerovat, že ako to bude fungovat, protože už jsme tu máli vlastně éru Galactico z toho jednotky, Beckham, Figo, Raul, Ronaldo, Owen... Mm. Morientes, Makel všechny ty mená, které prostě boli. Hodnotí se to jako neúspěšný projekt skrz futbalové fotbalové úspěchy. Asi, Mali ne. jsme tu potom samozřejmě tu éru MSN a BBC, to můžeme hodnotit asi z oboch případů, teda akože úspěšně, vyhrala se nějaká liga, uh -huh. vyhrala se liga. Potom tu byla ta éra Messi, Neymar, Mbappé v PSG, to to hodnotíme jednoznačně teda neúspěšně. Je podle tebe možné toto nějako udržat dlhodobo, takový to mix prostě, jo. je to vždycky říkám že traje nejlepší hráči na světě stop, jako stop 5 tam prostě jsou, to je prostě Mbappe, Vinicius, Bellingham, to je prostě tři z 5. je to pro teba reálné? Plus do toho ta drávost toho Endrika, který je top talent. Jako za mě to určitě jako jde udržet, ale, ale musíš to mít nějakým způsobem jako vyvážený, jako určitě můžeš udržet na jednou trojici. Prostě chápeš, ty v momentě, kdy se ti bude dít to, co v Paříži, což si nemyslím, protože záloha Paříže je naprostá tragédie, versus Real má druhou nejlepší zálohu na světě. Plus Kamavingu, který hrá všadě. A přesně, plus na lavičce máš Kamavingu, který by hrál v Paříži, to je plus by dva. tam byl nejlepší. To je no. plus dva Kamavinga. Právě. Takže, takže já v tomhle třeba vůbec jako nevidím problém. Jakože vůbec mně to nepřijde jako nějaký problém. Protože ty i v momentě, kdy třeba by si zjistil, že velký zápas je problém mít na křídle Rodriga s Vinem. Jo, to se může stát. Já si nemyslím, že se to stane, ale i kdyby se to stalo, tak ty dáš na velký zápas jenom na křídlo Valverdeho. Mm -hmm. A problém je pryč. A ty celou sezonu může hrát s, s, s tou trojicí a na velký zápasy si říš, OK, s Valverdem je to lepší, pojďme hrát velký zápasy s Valverdem. Když budeme prohrávat, přijde tam Rodrigo. OK, a teraz. Máme tu Bellinghama, který teda zatiaľ smeruje tam, že teda vyhrá sa tu loptu. Samozřejmě Liga Maestro a Euro ještě budú dost uh, dosť zásadné tie elementy, ale zaka tam smeruje. Plus, aj on musí sám vnímat ten obrovský hype okolo jeho osoby. Prostě nezmyselná forma, či nezmyselná forma Bellinghama. Aha, aha. Máš tu Viniciusa, který ktorý prostě posledné roky 3, patri posled prostě tí top 5 -ky. a yes. bolo teda si najväčšia star. I tam teraz príde tam ten Bape. Kto podle těba bude číslo jedna v Reále Madrid? Vapé, absolutně bez diskuze. Vážně? No, jednoznačně ty pochybuješ o tom snad? Ako v mojich očích ano. Otázka, že čo v očích, že ako se ten, nevím, ten Vinicius bude cítit? A či to bude dávat? Ať, ať, ať se, cítí, jak chce, v momentě, kdy ti týpek dá 40 golů za rok, tak se můžeš cítit, jak chceš. Prostě jakoby... Samozřejmě záleží, jak se tam BAPE chytne, on se samozřejmě... Je hodně malá šance, že přijde a nechytne se. Ale... Ale jakoby... Kámo, ty nemůžeš prostě... Viny nemůže reálně soupeřit s Bapem, Jako Viny má výborný sezóny poslední roky, ale ani v jedný se nevyrovnám Bapemu, Ani se mu nepřiblížil. Jako já, já, já s tím souhlasím. Otázka samozřejmě, jako, jako, zmládně, jako zvládně tu aklimatizáci na tu Španělsko a to všetko, to může být klidně. No ale, jasně, může se stát samozřejmě, že se nějak nechytí, ale podle že mě Vinicius jako bude stár na koniec, Hej. Může se to stát, ale už teď není viny největší hvězda. Teď je největší hvězda Bellingham Real Madrid. Souhlasím. A tam jsem přesně a chcel popravdě jít, lebo já s tím souhlasím, že Bape bude hvězda číslo jedna, ale uh -huh. my jsme to rozoberali, trošku zemali mali spoženě s podcastem, máme vlastně kecali na Discordě v Růmke, uh -huh. na Discordě diskusia, či to s tým Viniciusom popravdě neskončí po dvoch, troch rokoch právě tak, že si pověže. že na Neymara. Ježi, tak jako zrovna... těžko mu nevidíme mu do hlavy, ale mu do hlavy, si... že či Vinny zrovna není ten hráč, který prostě to chce. Že prostě já ja jsem ta jednotka. Já nevím, kam mě to ani nepřijde, jakože, ne. hele, takhle, já, já nevím, já ho prostě no neznám ho, že jo? a těžko hodnotit, jako, já, já, vím, ale, ale i tak, minimálně z toho chování, tak mně přijde, že on chce a naopak, aby Mbappé šel do, do Reálu. A zároveň už tady měl příklad toho Neymara, který chtěl být jako jednička a prostě mu to prakticky úplně zničilo kariéru. Já nevím, já a zároveň všude vidíme, jak Vinifurt říká, že miluje Real, že nechce z, do, nikdy do žádného klubu, že odmítl jednat s kýmkoliv a tak dále. Takže takže já si to nemyslím, že by se tohodle fanoušci reálu, reálu měli obávat. To si nemyslím, že podle mě nemyslím si to. Ako nemyslím, nemyslím si to, no. že to bude téma do roka, možná ani do dvou, ale jako postupem času jsme to nějak řešili, že jsem se proto pýtal, či to pro těba je dlouhodobo udržatelné, mať skutečně, já to tak beriem, že v té top 5 je Haaland Aha. a, a možná KDB. Určitě KDB, ne? Je Možná. To je ta na světě. Já ja jsem si tu to pečku nerobil, já ja jsem to jen čplechol, že asi traja z pětích nejlepších, ale asi to malé pravdu, že traja z pětích nejlepších. Jo, nejlepších jako na Salaha bys tam asi dal spíš než okay, jakoby někoho okay, z nich. Možno jako, jo, Salaha, ale prostě je to úplně, že elita. Že prostě nik, žádný no, je to, nemá... to absolutní elita, jako je to prostě minimálně v top sedmi jsou určitě. Určitě. Tam to je asi bez pochyby. Uh, takže či toto to potom nemůže k samozřejmě viesť. Uh, Každopádně taková špekulativní otázka mi do těch hráčů, Ako nevidíme možnosti, si ty hráči prostě brutálně sadnou a prostě mm -hmm. vytvoří jakože neuveritelný kolektiv a prostě budou to chce spolu ťáhať dlhé roky. Mm -hmm. O tom je samozřejmě scénarist to nesadně a bude to jako nejmárám v PSG. A to se jako, stále. Jako podle mě co je top, tak je top, že oni mají variantu zůstat v Diamantu. To je podle mě skvělý, že prostě ono se může stát, že těch hráčů tam bude moc, že si prostě nesednou, že prostě ty křídla v Viny Rodrigo nebo Viny Endrik defenzivně prostě budou slabí, ale oni mají možnost přepnout na toho Valverdeho a přepnout do Diamantu prostě. To je schválá. a to je ta možnost. A podle mě ta možnost je naprosto klíčová a rozhodující. A je to rozhodující rozdíl oproti Realu Galacticos a oproti Paříži z Messi, Messi Neymar Mbappé. A to je podle mě ten rozdíl mezi těmahle týmama a mezi současným Realem nebo respektive Realem v minulý sezón, v nasledující sezóně, v následující sezóně. Takže já se takže tohle tohle se třeba fakt vůbec nebojím, protože oni mají tu alternativu, jak tam hrát jenom uh, dva ty ofenzivní hráče plus Bellinghama. A zároveň ještě, když v této fáze obetuješ Rodriga, tak to nie je tak velká vec. Horšie bude, keď už aj ten Endrick náhodou nějak vystřelí, alebo Rodrigo vystřelí. No jasně, no jasně. Toto no. už potom ale... bude problém. Ale v aktuálnej situaci, prostě Rodrigo je to meno taky ten, povím to tak blbo, squad player. Nie squad jo. player typu, který my využíváme, že prostě mm -hmm. Asensio, ale je taky ten, no že všetci pozerajú na toho Viniciusa Mbappého a ty jsi ten, který prostě půjde dole jako prvý. ty si No jasně, a on si počítá postavý. zároveň. Mhm, mm mm -hmm. Takže Když to si myslím, že už spíš u toho Rodriga může přijít to, že by třeba chtěl jít někam chtěl někde právě v momentě, kdyby se dělo tohle. Přesně tak. Přesně tak. Toto spíš, ale u Vinyho si to fakt nemyslím, že to je jedině v momentě, kdyby prostě byl Rodrigo nebo Endrik lepší jak Viny. A že by Viny se dostal do pozice prvního střídajícího hráče. Mm, to by samozřejmě. A a to musel. je podle mě jediný, jediný, kdyby prostě on mohl uvažovat nad odchodem, ale, ale za současné situace, kdy on prostě po, po Mbappem a Bellinghamu bude jakoby největší hvězda, tak, tak si fakt nemyslím, že, že, by to mě... Já se na to extrémně těším, jakože jako reálně já doufám, že s tímhle Real už bude hrát hezký fotbal, že no, to, bude to něco, nevím, na co se chci To dívat. nebude kámo, hezký fotbal, podle mě. No, já nevím, já doufám, kámo, že já, to minimálně to bude, něco, na, na, co se chci dívat. To bude hrozně na breaky, kámo, to už vidíš, jak to bude na breaky. Ancelo ty bude vyhrávat 2-0 proti, proti Barcelone. dá Rodriga dole, dá tam Valverdeho, Vinicius, Bapem budu stát na polovici a bude to na breaky. Uh -huh. No, ale, ale minimálně určitě budu chtít vidět kombinaci prostě Vinicius, Mbappé. Jako na to se těším. No to to se bude tičný, nádherné. No. A tam právě jsem musel smerovat, keďže máme nějakých 45 minut podcastu a ještě jsme uh -huh. neprobrali tu uh, z jiných uhlov pohľadu. Čo znamená podle teba príchod Mbappého do La Ligy? Protože my jsme La Ligou tak kritizovali posledné tři roky, že hmm. úroveň to prostě ztratilo, ten mediální záujem, náš záujem hmm. to stratilo, že prostě presanta Premier League vyhráva že ten Real si pozrieš vtedy, keď, se ja keď sa to hrá někdy večer o 9, keď už sa Premier League nehrá, alebo keď hrá teda Real Barca, a je to, keď uh -huh. hrá City Liverpool, si radši si City Liverpool. Teraz sice v Barse, OK, nemáme prostě toho Mbappého, ale v reále už taký hráč bude, plus Bellingham, plus Vinicius. Akože, opäť vravím, traja z piatich. No, že, šesti, no. Nebo ako, z bude ťažiť ale... Liga, ako z toho bude ťažiť La Liga, alebo aspoň Real Madrid? plus, tak. ten koncept hmm. si asi necháme uh, na hero, ale hmm. opět, my jsme to roztvorili v minulé, minulé hero bonusové časti, koncept hmm. super ligy a teraz si predstav, že tyto hráčičky nebudú nebudou rok v lige majstrov. <laughs> ako to bude v prdeli. No jasně no. Tak pojďme k tej uh, La Ligue, že čo ta La Liga, že Ako na no. tom získá, a je ten point, čo si povedal ty, že nechcel by som být fanoušekom Barcelony. No to vůbec, kámo, jakože podle mě Real bude úplně odstřelený. Jakože, jestli, se jim, jestli ty hráči fakt přijdou a ještě se chytnou… Tak přijde iba jeden, tam mě, mě ani o více těch hráčů, hej? Mě bo... no, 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 no jasně, tak ten, ještě ten Hendrik, že jo, ale, ale jakoby jo, jakoby přijde prostě Mbappé, s tím, že já počítám, že přijde i Fonzi Davis prostě na beka, protože mu končí 25. v Bayernu a já tak nějak počítám, že on jde do Realu tak jako ten tým bude neuvěřitelně silný. To, to bude neuvě, to, no extrém, jako to bude úplný masakr. A zároveň všichni v brutálně dobrém věku, že jo? No. To, to podle mě jako může přijít i jako několika letá dominance Realu. V kombinaci, že mají takhle silný tým, takhle mladý tým, v kombinaci s finančníma věcma v Barceloně, plus prostě klíčoví hráči, jasně mají tam mladého Pedriho, Gaviho, Jamala. Ale... přišel. Například, přišel tak, přišel Viktor Roque, takže jako mají tam prostě nějaký i svoje jako mladý pušky. Víš, co může se stát, že Viktor Roke vystřelí, že Jamal vystřelí, takže prostě se s ní stane druhé viny, jo. Mm -hmm. Ale je to všechno kdyby, je to něco, co se teprve musí stát, ale já třeba nevidím, že v další sezóně by Barsa mohla nějak konkurovat Realu. Vůbec. To nevím, co by se muselo stát na přestupovém trhu. A plus jako nejlepší střelec Barsi a golovej tahoun, i když ho nemají rádi, tak je Barsi Lewandowski, který jako nebude už mladší. Mm -hmm. Takže jako já bych fakt nechtěl být, a když do toho přišliš ještě ty finanční, finanční problémy, co mají tak já bych kámo nechtěl být prostě momentálně fanoušek uh, jako Barcelony, no? Jako vůbec. To je podle mě, jako samozřejmě je to trošku přitažený, že City versus United, protože tam je ten rozdíl extrémně velký, ještě jako několikanásobně větší, ale nechceš být momentálně fanoušek prostě United. Či se jim prostě vůbec nedaří a koukáš několik let na to, jak se, jak to City ničí. A jako s tím, jak to má reálně momentálně nastavený, to, tak bych se nedivil, kdyby prostě dominovali další tři roky La Ligu. A potom mm. je otázka, jak na to Barça samozřejmě zareaguje, koho koupí, jak si jim chytí ty mladší hráči. Právě, že to ale... je ta, ta reakce na tom, že jeden jo. můžu zareagovat manažerom. Uh -huh. Já jako já ty ho vždycky cením, ale víme, že je to skôr taký ten manažer, že prostě skôr to dá nějakou dokopy, polepí ten káder, který je fantastický, ako by jo. tu to mal robiť nějaké revoluce typu Guardiola. Tam podle mě vie Barça nachytat nějaké, nějaké body na Real Madrid, na manažerskom kresle, Samozřejmě, musí to výjít tým to je ta zásadná věc. Jako samozřejmě, mohl by se vrátit Guardiola, že A to ti jako mění hodně no, věcí. To ti mění hodně věcí, víš. Ale má... jako kámo, nevěřím tomu, že by Guardiola šel proti tomuhle. A to je výzva. A, jako dovedeš si představit, že, že prostě Guardiola ti řekne, OK, tak já jdu tady proti extrémně mladému Realu, co mají na 10 let hotový kádr a mají tam nejlepší hráče na světě. Ty kokos, jakože to bych extrémně cenil jako Guardiolu, kdyby do toho šel. Extrémně. A vlastně ne, bych mu to i přál a fandil bych mu v tou chvíli. No jasné, ale víš. Protože jako porazit tenhle Real Madrid to by byl jako neuvěřitelný úspěch. To jako kámo Xavi, ten věděl, ve, proč končí. Ve. Na jedné straně to ale hovoríme, že jakože pre baslanského fanoušika uh, ťažko. No. To je sice pravda, ale aj ten Mbappé prostě s častí otvára priestor pro tu La Ligu, protože aj ta se prostě Vím, že aktuálně má finančné věci, ale oni jsou z těch finančních věcí, dá se povedať, že už časti vonku, samozřejmě limitují ich, ale jsou z nich toho nejhoršího vonku. Oni prostě budou muset na to nějako reagovať, To je prostě Aha. fakt. A myslím, že úplně tým samotným příchodem toho Mbappého ta La Liga zažije opět taký boom a že aj ta aj, aj Barca prostě někoho získá. Sice aktuálně to může konkurovat Mbappému je samozřejmě i Haaland, ale že aj ta Barcelona, tak takom, tom bigger picture, když to můžeme povedat, možno o 2-3 roky, zarobí alebo získa na tom, že ten bape tam bude, lebo může to znamenat, že oni půjdou po velkých hráčů, tych hráči tam budou chtít lebo prostě zrazu v té prostě budou nejlepší hráči, je to nějaká výzva a celkovo ten bape prostě pomůže té lalige. Jo, to je jednoznačně, to je jednoznačně jako, jako celý La se to pomůže, to určitě ale Bar se to podle mě krátkodobě uškodí. Otázka, co to udělá dlouhodobě, ale krátkodobě jim to určitě nepomůže. Že La Liga to určitě pomůže, to je, to je prostě neuvěřitelný boost pro celou La Ligu, protože my jen o tom rozpráváme, jak vidím ten tým před sebou, co mám uh, nakreslený, že uh, ten Bape, Vinicius, Bellingham, Rodrigo, Endrick, Mladý a to všechno, to je prostě, to extrémně těším. A no, přiznám se, normálně bych chtěl být fanoušek Realu že to normálně musí orgasmus tam oni někde je to vidět. Úplně kámo. A teď si představ, že bydlíš ve Španělsku a, koukáš na jejich zápasy prostě. No jasné. Každý týden tam máš tohle, víte, to absolutní nádhera to je si paráda. Ne, oni jako... sice budu oni sice budu fanúšikovia, jakože že Real Tverk, když stále nechcú. A my tu máme pár takých exotov, ale kámo, keď teraz to počúvajú, to teraz počúvajú, tak to... Ne kámo, víš co, jak když prostě sedíš ty s tvojí manželkou a jde za tobou Megan Fox tě přemluvá, aby si s ní spala ty. Ale já ji fakt nechci. Jako já fakt chci tebe, já bych tě nikdy nepodvedl. <laughs> víš, a ta Megan Fox tam nahátá prej. Tak nejdeš a ty, ne, na ne, ne, nic to je úplně to stejné. A přitom mega chceš, jenom to nemůžeš říct. Jenom to nemůžeš povedat, přesně. Asi tak, no. Takže jako podle mě velmi dobrá éra se črta minimálně teda v Reále Madrid. Ale asi i v celé v vládlík je Španělsku a je to asi dobré pro celý španělský fotbal, že taký hráč teda prichádza uh, po tolkých rokoch konečně. Uh, Vrávím, že může to bústnú, je tu samotnou Barcelonu, která prostě a chce se vrátit zpět na ten vrchol a chce opět souperit s tím Real Madrid na té nejvyšší scéně, lebo musíme podat, že poslední roky sice spolu soutěžili, ale nebyla to ta nejvyšší, tak ta ten nejvyšší možný level. Prostě uh -huh. to v životě ja, nechytí bol. ten rok 2009, Yo, kámo, 2011. Prostě hrála hra, se El Clásico a já jsem radši koukal na Chelsea Brentford nebo něco takového. No, je to prostě pravda. Že to prostě nemělo to pro mě žádnou věc, jsem říkal, no to se nějak bude 0-0. Mm. No, nebo víš, nebo dobrý, někdo tam z protiútoku nebo z rohu dá gola, ale ten fotbal bude totální nuda. Mhm, No jasné, teda se to prostě mení. Jo, teda se jo, to mení, nabeda to brutální, nebo nabere to pro mě brutální hype a bude to len ale len dobré. No a máme tu ještě nějakých posledních 10 minut, takže už jsme to probali ze strany nějakého Bapého, Realu Madrid, La Ligy, Barcelony a Luky, čo to pěje, že my tu často hovoríme, že ten projekt PSG se javí jako nějaký, mrtvý, že prostě mm. nevyhráli Ligu majstrov, v Lige jsou úspěšní, ale nikoho to nezaujíma a tak, tak vlastně za rok se jim rozpadla vlastně celá ta trojice, na které to postavili. Mm. Tak co to může pro teba znamenat pro celkovo celý ten katarský projekt a co to může znamenat uh, možno jen pro ten klub jakože ne celý ten projekt, ale možno do těch ďalších rokov. Preto pre, jo, že... jo, jo, jo. Já, jako já souhlasím s tím, co píše Heby, že Heby tam píše, že se těší na to, že je na to, jak to Paříž bude budovat teďka, jak to celý předěle, a to vlastně na to se těším i já. Já se mm. vlastně těším na to, jako těším se na Šavio Simonce, který snad dostane šanci, který za mě měl dostat šanci už letos, místo prostě trapného Asencia s Dembelem. Jo, za mě prostě Šavio Simonce měl tu šanci už dostat, teďka ušetřili by, by vyhozený peníze za tyhle, tyhle hráče, Asensio přišel zadarmo, ale minimálně za Dembelého prostě vyhozený prachy. A já doufám, že Šavi si moc hlavně dostane tu šanci, jakože tam nebudou držet tyhle průměráky. Oproti tomu, když máš prostě klenot u sebe, jenom rozdíl, že ten klenot prostě nestál obrovský prachy. Takže, takže takhle. A otázka potom, jako říká si, že přijde nějaký ofenzivní hráč, střední záložník i stoper. Takže otázka, jak to prostě poskládá, jako já si myslím, že to může být zajímavý. Uh, můžou zkusit taktiku Bayernu, že když tu legu nevyhrajou, tak to třeba někoho začne zajímat. Ale, ale jinak to jako prostě, prostě reálně nikoho nezajímá, no. Takže, takže asi, tak já si myslím, že Paříž může zachránit jedině Superliga, no. Podle mě, Kterou oni být... výsostně odmětají, lebo jsou na no, na jas, pifu. Já to chápu, chápu, vím, vím o tom samozřejmě, ale myslím si, že to je jediný, co by je mohlo zachránit, protože kdyby vyhráli prostě Superligu, tak tam už to jako něco znamená. Ale víš co, Liga Mistru je prostě těžká, jak to máš, je to prostě nespravedlivý, ta Liga Mistru. Prostě Superligu, kdyby to bylo bodově, tak reálně vyhraje ten nejlepší tým za ten rok. A bylo by to fakt spravedlivý. Mm -hmm. Teďka máš tady víc faktorů, máš tam ty, ty dvojzápasy a tak dále a tak no, dále, takže, takže, takže tak, no. A když se vlastně pozrieme na to, na to, iba na ten odchod Mbappého, keď si tak pověme z dnesáckou, že teda ten Messi a Neymar boli nějak nahradený, můžeme se bavit jako úspěšně, Kolomuány, Gonzalo Ramos a podobně. Uh, ako nahradení Mbappého? Tak je tu meno prostě, které by bylo tak marketingovo atraktivné, mladé, kvalitné. To je nereální. Tu aktuálně to nemáme to... prostě. Že to, nemá, to nemáš jak. Nemáš. Tobě prostě tam přijde buď nějaký křídlo, nebo nějaký útočník, jo? To znamená, jestli bavíme tady o hráčích jako například Osimhen je, je určitě možnost. Uh... Přijde ti Osimhen jako úplně to top meno prostě, alebo určitě má nějaký hype? a... no, no, no prostě... jasně. A tak ty, ty v životě nemůžeš nahradit to, Mbappého prostě nemá šanci. Ty pokud nekopíš Halanda, tak Mbappého v životě nenahradíš. To nejde. Takže ty to musíš rozložit takhle. Ty prostě musíš nahradit jeho, nebo vzít nějaký ofenzivního hráče. Druhý jako velký přestup může být Xavi Simons, jo, který sice je na hostování a vrací se z hostování, ale za mě je to obrovská posila. Jakože obrovská. Že on pokud dostane šanci, tak může být extrémní. Takže, takže Xavi Simons, Osimhen, máš tam uh, potom někoho do zálohy určitě, čekávám jako velký jméno, může to být Bernardo Silva, může to být uh, prostě někdo jiný, ale očekávám nějaký fakt velký jméno a potom někoho na stopera. Tam se bavili o tom uh, Jory se jmenuje, nebo ten stoper z francouzské ligy, ten 18 letý nevím, jak se přesně jmenuje. Jory nebo Lory nebo něco takového, nevím, mm, jak se jo. jmenuje. Jo, jo. A Joro Joro, Joro, Joro se jmenuje, ne Jory, Joro. Yes. Takže, takže tak, no, takže jakoby samozřejmě on může být může být jako jeden z těch hráčů. A musí to rozdílit mezi víc hráčů, to je jako jediná cesta, ty to nemáš šanci nahradit jedním ani dvěma hráčema. Prostě potřebuješ rozložit ty finance do celého kádru. Jinak uvádza se v, na atletiku a podobně, že teda Osimen má být uh, tou cestou, Dále uh, se hovorí o tom teda, že tím hráčem by mohol být například Rafa Liao z AC Miláno a dokonce konce se hovoří o takovém které teď samozřejmě Fánučko a Barcelony asi nebudou velmi rádi a samozřejmě oni to je v nějakou ale je o Gavím, že to by mohlo být meno, které by teda PSG chcelo získat. Takže jo, to, prostě mladý, mladý, zajímavý hráč, ne? Můžeme se bavit o tom, že třeba i Kimich může být ve hře, víš? Jako, že... No jasné, no jasné. Víš, těch hráčů tam prostě můžou být ve hře o Fonziho Davise. Mm. Ale prý je to jak... tak atraktivné? No jasně, že ne, ale ty nemůžeš nahradit prostě. Víš, že absolutně to neprý je prostě top, že prostě nepovíš, že... Lebo teraz tu že prostě v nějakom v nějakom světě si to prostě pustím a i tu League one někdy, když už něco tak si jich pustím. V Ligue máš to je samozřejmě jiné. Ale kámo, kdy tam bude Osimen a Rafaliao, jako já ja nespokybním jejich kvality, ale to prostě není trhák, jak s Bapem. Alebo jako s Bapem, Messim a Neymarom, to absolutně. Jo, ale jakože úplně upřímně, já jsem si je nepustil, ani když tam byli tyhle tři a to jsem si myslel, že to pustím. A já jsem si to prostě a, ah, Já jsem, si, tý, já jsem si dost často pustil, přiznám se. Ty no, trochu určitě. Já, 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 moc, já, moc, ne, no, jakože. Já jsem si to pouštěl párkrát na začátku, když jsem viděl, že je to totální nuda, že mě to absolutně nebaví, tak jsem si to pak už nepustil, no. Mm. Protože asi něco jiného by bylo, kdyby tam trhali ty obrany, jako to, jako to dělalo MSN. Tak to, bych si, to, bych, si jako zapnul, ale kámo, já jsem si, a koukal jsem na to, jak oni tam nejsou schopni otevřít uzavřenou obranu, tak si řekneš, OK, tak to jako zase nepotřebuji vidět. Se můžu koukat na United, oni nejsou schopni otevřít to zavřenou obranu. Ale je to nakopnu dopředu. Jo, přesně, jak říká Michal, já jsem za či manažera. A asi taká posledná téma, kterou bychom teda mohli rozobrat, a to je vlastně, jako vnímáš tu budoucnost toho projektu, že... Myslím, že to má být ještě, že to má vůbec potenciál být úspěšné. Tak jasný, Protože že mám, za mě všechno prostě vlastně hra... vyhrát Ligu mistrů, že jo? Ale tam všechno ostatní, kromě Ligy mistrů, hra absolutně proti. nepodstatný. hra to je absolutně nepo... No jasně, ale je to nepodstatný. Ty tu Ligu, každému je to jedno. Úplně každému. V tom Bayernu to ještě zajímá pár, pár lidí, jo? že prostě dobrý vyhraješ Bundesligu, super, vyhraješ i po 12. v řadě, bomba, gratulujeme, obrovský úspěch. Jo, a teď samozřejmě oni ještě dokážou i nevyhrát, jo. A <laughs> ale tak to je jako to nejzajímavější, reak... co se stalo, co se stalo no v té právě, za No tak můj jediný důvod, proč letos všichni sledují Bundesligu, je kvůli tomu, že Bayern je v píči. <laughs> je jediný to, je to důvod, je kámo. Jaká moja, jakože To je, je jediný důvod, proč já si teďka pustím párkrát Leverkusen, protože uh, mě to zajímá a říkám si, to je hustý v Bayern nevyhrává, tak si pustím to nevyhrává. Ale za to, až je Leverkusen ještě neprehrál, Aby jsme byli korektní. A taky, a taky, taky. a je tam zároveň mladý, nový, coach, že ano. Minulý rok jsem ten Dortmund prostě nepustil, víš co? No, jasně, nepustil si přesně. A či se jim nedarilo? Že je taková kombinace no. těch dvou aspektů, že prostě, jo. Bayern se nedarí, tak jsi že vidět, že jsi prostě škoda na to prostě. A druhá věc je potom ten Leverkusen. Právě, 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 no, takže, takže, takže tak, no, ale jakoby v té Francii to už vůbec jako nikoho nezajímá, že v tom Absolut, Německu, víš, že v tom Německu máš aspoň pár týpků, co no, tam chýná to Oktoberfest, tvoje chlastají pivo a říkají si, ty máme Bundesligu, je to super, je to priorita německá liga, mm -hmm. základ, mm -hmm. jo, ale, ale realita je taková, že, Mimo prostě, německá tr, mimo Německa to prostě fakt nikoho nezajímá. Jako to, že Bayern vyhraje titul, je každým úplně jedno. Když já jsem se bavil, co se bavíme i prostě s českýma jako fanouškami, jsem se bavil s Vojtou, jemu to je úplně jedno. Nebo jakože ne úplně, abych to stejně nepřánil, ale jakoby reálně určitě jeho cíl, on mi říkal, kámo, abych okamžitě vyměnil ligu mistrů za nějakou Bundesligu. Okamžitě. Mm. Takže, takže jako tak, no a prostě v tom, v té Francii je to ještě horší, tam to zajímá ještě méně lidí. je hmm, souhlasím, no. Souhlasím. Takže jako, tam prostě oni, oni z to je prostě špatně i, i obecně, jako ono, těžko to určovat předtím, ale jakoby teďka zpětně vidíš, jak moc je projekt Manchester City úspěšný, přestože vyhráli jednu ligu mistrů a byl extrémně úspěšný i předtím, než tu ligu mistrů vyhráli, byl extrémně úspěšný. Zatímco projekt Paříže byl extrémně neúspěšný, přitom ty rozdíly v Těch... A přitom tu ligu vyhráli možná rovnaký početkrát. Přesně, přesně, přesně. Ale tam je rozdíl to, že vyhrát tu Premier League prostě má obrovskou váhu. A to já jsem přesvědčený, že by Paříž vyhrála několikrát Premier League. Dejme tomu, že by si dal z posledních deseti let, by si dal Prage City z Premier League a dal bys tam Paříž. Minimálně tři, čtyři tituly by měli na 100%. Minimálně. Mm -hmm. Určitě by ty tituly měly. Jednoznačně. Ale ale prostě, když jo, oni ty tituly vyhráli ve Francii, tak prostě, no, tak vyhráli, no, stejně každému jedno. A tam víš, rozdíl, podle mě je prostě špatně, špatně vybraný, vybraný, ten projekt, nebo prostě oni to chtěli zkusit v té Francii, jakože to dominou, ale vlastně už to nedomýšleli potom dál, ale je pravda, že ani nás to jako nenapadlo, když jsme si řekli, OK, tak Paříž, takže prostě víš, že oni kdyby to udělali ve Španělsku třeba, tak by to mělo úplně jiný efekt. No jasně. Víš, že kdyby místo Paříže vzali Valencii, to by mělo úplně jiný efekt, kdyby vyhrávali ligu proti Realu a Barse. Úplně jediná, jediná šance, jako to zachránit, je prostě přinést nějaký nový tým do Francouzska. Ale tým podporovaný šejkami. No jasně, a tým, který bude mít fakt velký jako mediální hvězdy. Že to nestačí styl Newcastle prostě. Ne, to musí být prostě fakt prostě projekt, poriadný, raketa. A, a, a nebo jako jedna varianta je tohle a druhá varianta je prostě to pustit a, a přijít prostě do Španělska nebo do Anglie. Jinak heby je ještě povedal, že teoretickým hráčem by mohlo být i Salah PSG. že? To si vůbec nemyslím. Ale... Tam... A, jako čistě potenciálně možná. Já si myslím, že tam to vůbec ani není ve hře, že se prostě bavím. A samozřejmě pro ně by to byl skvělý, jako, jako výborný přestup, ale... Nemyslím si to, já počítám s tím, že Salah to bude buď zůstane v Liverpoolu a nebo půjde do, do Arábie za hmm. neověřitelný prachy. Takže. Souhlasím. Takže končíme vlastně našu YouTube část, kde jsme právě teda hlavně toho Kylian Mbappého, obrovská, obrovská to ale téma, kterou budeme teda rozoberat určitě nejbližší v podcastu o Real Madrid. Máme trošku problémy se dohádat na dátume, či už s Marekem alebo s Vladom a už keď se dohodněme, tak na kolí jako zdraví alebo niečo, takže uh, snad to další týden teda vyjde a rozobereme si aj ten Real Madrid, tam je tak, iba ten Bape je obrovská téma, Víte, dneska nám to zabralo celý podcast a to jsme ještě klidně mohli zviacej. viacej a je tam samozřejmě ještě Ancelotti, Liga Majstrov a tak ďalej dneska, ale týmový podcast nahráme ještě o Bayerně Mníchov takže tento podcast bude na YouTube někdy v pátek alebo v sobotu, můžete se na něho teda těšit a jdeme teda na tu hero čas, kde nás teda čeká ještě nějaká rekapitulácia, Ligy majstrov, pozdravíme se na nějaké novinky z Neapola, z United, Chelsea City, kopu kopu dalších tém. Yes, tak. Yes, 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 yes. Jo, přesně tak, uh, takže budeme vše rádi, když se připojíte na naši Hero Hero, když se připojíte zároveň i na náš Discord, kde, kde to žije, kde se děje vlastně úplně všechno. Klasicky my tam hrajeme s klukama manažera, máme tam malý týmy, dokončili jsme první sezónu, já jsem skončil s Fulhamem 6. Kluci skončili 9, 10, 11, mám pocit, mají Everton, Nottingham a Brentford. Skončili hned za sebou, 9, 10, 11. Uh, teďka začínáme druhou sezonu, takže nákupy a tak dále, jeden bomby. Uh, budem budeme vlastně zakládat ještě novýho manažera s Vilkem, kde budeme hrát za velký italský týmy. AC, Juventus, Neapol, a Řím, Atalanta, takže budeme hrát takhle v pěti manažera, na to se určitě taky můžete těšit. A vlastně všechno to streamujeme, všechno to streamujeme na Discordu, takže, takže když hrajeme, tak, tak, to celý streamujeme by tam. Většinou je takže to dohodnuté to... jako nějak operativně, budeme mi hrát vlastně každý útorok v růmke Football Manager, ale jo, pětakrát jo, jo. nás tam můžete, alebo vidět chlapců, aspoň jako hrají, uh, len tak, vlastně. tam prostě jsou připojení. Bez jo, nějakého... my jsme tam mega random, my jsme tam jakoby prostě třeba čtyřikrát týdně reálně. Mm. Ale operativně to funguje, že nie je to nějako plánované, Ale, ale ne, ty útorkové no. streamy by maly být prostě tak pravidelně. No. Jo. Takže tak. Uh, jo a op, CSko se hraje každý den, tak to už ani se neoznamuje. Jo, tak CSko tam kluci jako drtí furt, no takže. Takže tak, no plus, plus zároveň různý streamy těch zápasů a tak, takže mm. to tam je, to tam, tam zase chodí jako víc velko, já to rád, já to zase koukám hodně v poklidu, že to tam pustím, ale moc nekomentuju. Yes. Takže takže tak. A vidíme se teda s vámi, budeme rádi, když se taky připojíte a dorazíte na, na, na náš Discord a vidíme se vlastně dneska, ještě pro vás, co jste na Discordu, jak se vidíme dneska u Bayernu a a pro vás, co nejste, tak se vidíme v pátek nebo v sobotu na YouTube. Tak zatím ahoj. Čau tě. A hmm. teda na lavičku Neapola přichází Francesco Calzona, který teda trénuje slovenskou reprezentáciu aktuálně. Takže myslíš, a... že jak by uspel a přišla ta ponuka, že to vezme? No, jasně. No jednoznačně zůstane v Neapoli a skončí na slovenský repre. Jakože absolutně jednoznačně. Tam jedině v momentě, kdyby neuspěl v Neapoli, tak on může zůstat u té slovenské repre. Myslíš, že by to pro dávalo zmysel zobrať to na interim? Jo. Vážně? Podobně, jo. Čo se týká toho Haalanda, myslíš, že je to taková ta sezóna, která je prostě méně podarená, alebo prostě ten minulý rok byl úplně nezmysel a že prostě tejto sezóně se ukázalo, že ten Haaland je prostě tiež iba člověk?